Dobrý den, milí diváci, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PMPlay X. Jmenuji Marty a tohle je Hraní for Speechit. Nebudeme nějak extrémně zdržovat, jak jste mohli vidět v minulém partu, jsme si dotunili tady S3. Jestli to je Audi S3, nevím. Radši se podívám, abych nebyl za blba. Je to Audi S3, ty držbu. A jdeme na kariéru. Dneska bude partík trošku delší než ten minulý. A máme tady zajetý dva závody, takže jdeme na ten třetí, logicky. Agresivní manévry, jo, to jsem přesně hal. Normálně, prostě, klasik. Tak, opět tu nás stojí hustná, že? To se asi nezvím. Už si mám fakt dávat pozor, protože už fakt zbývá pár vteřin. Tak start se nám nepoved, protože já jsem pil, ale nikomu to neříkejte. Jinak v tom minulém partu jsem vlastně říkal, že když to nějak nepůjde, teda jako když to půjde až moc, tak to nám na nějakou tu nejtěžší obtížnost, protože to mám na tu střední. Ale myslím si, že to bude v pohodě. Že jenom asi tyhle auta jsou vlastně takový. Já myslím, že až budu dál, tak budu rád, že to dám na ten normál asi jako v těch shiftech dvojkách. Zatím pohodou jezdec, pohoda klídek, bez tabáčku, limoška, uhni. Dostal jsem 3 profilové lidičky, nebo co to tam, uhni, au, au. To jsem nechtěl, omlouvám se. Ježiš, to jsem to zmáčkl. Já jsem zmáčil omylem Vemko a teď jsem do něj naboural omylem, no, aspoň mám body za agresivní jízdu. To jsem taky nechtěl. Hledám pohled dozadu, zpět nebo... Ne. No, já ho někde najdu. Tady je. No, trošku jsme si to rozsekali, ale nevadí. Sakra, druhý kolo, takže už bychom ho měli eventuálně předjet. Mixet. Další mixet. A další mixet. Všude je mixet. Invaze mixedu. Mixeru. Mixerová invaze. Jo, to by byla legranda. Poslední zatáčka. Aspoň teda myslím, že poslední. Zkusil jsem jí projet na dobro, ale projel jsem jí na špál. Spelling one place place first place. Dobře, sorry, zapomněl jsem. Sice to je úplně jedno, ale některým lidem na tom záleží. Jo, agresivita, fakt hrozně strašná, jsem přesný jezdec. Vidíte tady podle obrázku. Teď nám hraje fakt ostrá muzička. No jo, to je bomba. Replay si pouštět nebudem. Tak máme další závod a otestujte své dovednosti v závodě úrovně 2. No to se docela bojím jako. Ne, kecám, nebojím se, ale už to rovnou dojedem, když tady mám ty dva závody, tak mi to vlítne. Zařadíme totál 1282 556 286. Neřešte mě dneska, mám rád čísla. První závod máme bez problémů. Tady jako první závod dnešní partě, ježiš, ta ženská je fakt hnusná. Ten tady se mnou mluví, sice nemám otevřený okýnko, úplně ho ignoruju, ale mluví se mnou. Růžový SS-ko, pěkný, ježiš. Sorry, teď jsem to dost podělal omylem. Trošku později jsem zmáčknul plyn, ale aspoň se mi dal náskok, protože já jsem vlastně ten extrémní řidič přesný. Nevidíte, jak jsem přesný úplně. No jo, ty růžový věny jsou boží. Jej. Trošku jsem to škrtnul.
Právě si zjistil úroveň jestli se dobrá práce, úroveň jestli přístupně je různé, to jsem nestihl dočíst. Sorry! Jsem jezdec číslo 2. Two level! Prudká zatáčka. Tak máme furt dvě kola, takže bych už měl radši předjíždět. Takže vezmeme ostře. Baterka píská. Máš můlu. No jo. Tohle to je pěkný GTčko. Starý hranatý, ale pěkný. Máme další nějakou hvězdičku. Oh. Jo. Jsme v pohodě. Teď se nám tam něco dává dvojitě. Jej. 6 profilový bodů. Vůbec nevím, jak se to tady, jo, podle té ideální stopy, jestli už tam získal jsem nějaký odznak, super, jsem scoutík, získávám odznaky, tady jsem to projel trošku průstřejc, tady jsem to projel trošku nepřesnějc, a tady jsem to projel trošku nepřesnějc, a tady si myslím, že to projedu trošku nepřesnějc, jestli celý závod jedu nepřesnějc. Sakra, neměl bych se dívat tak tolik z toho okna. Pojďme z vásku taxi. Ne, budu to brát trošku profesionálně, nebudu jezdit tak prase, že ano. Teď jsem zapomněl, jak je ten pohled zpět s Bčkem, Bčkem, Bčkem klasicky. No jo, pěkně jsme to mutali. Jo jo, řekl jsem my, za to taky můžete. Brzda, brzda, brzda. Oj. Bych si mohl dát pryč eventuálně tu ideální stopu, ale takhle se mi po ní dobře XP, takže fuck it. Zůstane tam. Oh, prodal jsem zatáčku na perfect. Perfect. Super. To je určitě tím, že nemám odhuštěný pneumatiky. Jak by řekl můj spolunatáčeč. A na chceného dílu Dead Islandu. A tady tu zatáčku bych mohl taky projet, ale už asi později se započítám. Možná, bacha, možná. Je tam. Projel jsem zatáčkou, wow. Tak tohle to máme v pohodě, já myslím, že teď to bude asi tak všechno v pohodě, bez problémů. Už se dostanu na ten vyšší level, tak už by to mohlo být horší. Snad. Jinak to je nuda. Tak. Potom mám chci něco říct, ale teď jsem to zapomněl, takže potom mám to připomenu. Si to. No, trošku jsme to rozsekali, nevadí. Máme hvězdičky. Povýšili nás, jsme super druhej. Ten level. Nevím, jak se to tu boduje. Ano, úroveň 2. Přesnost. Úroveň jezdce 2. Získáno 15 000 dolarů od sponzorů. To by mě zajímalo, kdo mě sponzoruje. Získáno dílčí odznak. Super, jsem odznakář. Tak. A máme tady... No, přejeme svou jízdu, jste si zasloužil z... Jistě. Jo, to už jsou ale ostatní věci a... Ale víte co? Oni nám je odemknuli, takže na ně půjdem. Nebudu to tady dojíždět, ten poslední závod stejně, to je takový nudný. Jak jste mohli vidět. Závody konstruktérů. No, tam vlastně nejedeme s naším autem, takže na to rovnou můžeme vlítnout. A tady nám prsknou BMW 135i Coupé. Coupé. Takže BMW se koupe. Tak, ovládnutí zatáček. Závody na pozvání. Pozvěte mě někdo na závod, prosím. Já bych rád závodil s kamarádama. Tak, no jo. Já tu ženskou hnusnou mám určitě na dosmrt. A vůj, no to je tohle pořádný zvuk, jako. Už je fakt sporták.
Ne, mimochodem jako... Jsem rád, že ty shifty mají takovouhle dobrou grafiku, protože většina her vždycky tak zkresluje ty prostě naživo hezký auta, až to prostě jako není možný. Jako v té hře vám to připadá, sorry, v té hře vám to připadá jako úplně nic, hnusný auto, co byste prostě, nevím, můžu říct, že nechtěli, ale prostě víte, jak to určitě myslím. A když to teď vidíte prostě, vezmeme si třeba Nissan 350Z, jo, ve hře obyčejný auto, tady všech těch už to fakt vypadá prostě líp díky té grafice a všemu ostatnímu. A prostě když to vidíte na život, tak vám upadne huba. No. Takže jsem fakt rád, že ty shifty jsou prostě takhle graficky a všechno udělaný. Ta hra se mě dost získala díky té ovladatelnosti reálný a těm všem. A to, že si můžete vypnout ABS a všechny ty blbosti, kontrol takce, to máš samozřejmě všechno neplým, mám tady jenom to ideální stopu. Ale já myslím, že jsem to vlastně nastavoval vlastně v tom prvním tom. Tak teď jsem se nějak zakecal, nedával jsem pozor na závody, jsme na 9. místě, tady nějakou závodníku. Takže už bych měl začít jet. Trošku jsem to zase nasekal na konfíčky. Všichni máme stejný auto, takže tady převádí a skill. Řidičký skill. Tak. Jo, mám hvězdičky, super. Lalalalalala. Už jsem myslel, že ho nakouřím. No dobrý, no, tak jsem tady nakouřil. Au. Tak jsme, jo, dej mi. Tak jsme si ukázali, jak se to nemá dělat. Trošku jsme si pochroumali auto. Vůbec nevadí. Furt jede. Tak to jede, tak je to v pohodě. Já se ještě teda zkusím předjet, ale... Nic neslibuju. Teď jsem udělal docela blbost. Ale já jsem tam do něj nechtěl napálit, tak mě to hodilo na tu pravou stranu. A tam jsem to rozsekal. Jo, teď už jedu fakt jako rebel. Je to rebel. No, všichni se tady jmenujou nějak, jenom já se prostě jmenuju Marty. To bych se měl radši jmenovat Ukio Uhara. To je dobrý jméno. Nebo Alex Hutton. Nebo J-Rod Paris. L'Oreal Paris. Jen o čvartsko. Tyvo, tak to je dobrý. Marcel Budenseik. A nebo Gustavo Demetrius. Tyvo, to je z nějaký Sparty, tyvo. Nějaký řecký jméno, no. Andreas Romanov. Hezky. Je rusáci závodě s BMWčkama, bacha na ně. Tyvo, mám samý odznaky tady. Já už to asi nestihnu. No jo. Jsem to trošku... Au. Aspoň to třetí místo, ohně srabé, neumíš to. Tak, takhle se jezdí. Musíme z toho udělat aspoň trošku akční hru, jinak to bude takový nudný. Takže... Pěkně, ano. Tsuneo Hanamoto. To je pořádný frajer. No tak to se nám moc nepovedlo, ale co když mi nesedělo to auto? Přesně. Ale furt jsme na třetím levelu. A teď jsem dostal fousy na značku, to je znamení, to je určitě dobrý. Jsem trojka z 50, jo. Dobrý, máme dva odznaky. Tak tři odznaky. No co? Já si myslím, že to nebylo hrozný. Na to, že jsem to tam tak napálil, tak jsem to ještě zvládnul. Tak. 350Z. Tady budeme mít S2000, tady 2000 GTR. Berem 2000 GTR, to bude nějaký opět. Jo, starý Skyline. Tak to zrovna moc opětko nebude. Ale vezmeme si, bude to zajímavý. Zelená značka a červená značka. Vždycky jsem se bál červených značek. No jo, hnusnu ženu máme na smrti. Závod veteránů, ale má to pořádný zvuk teda. Jo,
no, za tu Rusy. No, co je Bunčo? No. On třikrát lepší zvuk než nějaký jako BMW, že to bylo. O, dámhle se frér má dostal do driftu. Ajajaj. Proč já vždycky musím mít jak první čas se nepočítám? Co mi to tam napsalo? No, já jsem se podváděl. No to bylo omylem. Proč já vždycky mám tu barvu aut, který se to auto prodává? To je vždycky tak obyčejný. BMWčko jsem měl modrý. A tohle jsem chtěl kávový. A nebo černý. To vypadá víc luxusnic a mafiánský. A on nám lítá letadlo. Je to cestovní letadlo, ale lítá si tam jak nějaký kaskadérský letadlo. Takže to trošku tvůrci této hry nedomysleli. Ale myslím si, že tato hra jinak neschybí. I kdyby třeba udělali další shift trojky, vůbec bych se nezlobil. Myslím si, že by to byl super pokračování se super grafikou. A super vším, a super autama, a super ovladatelností. A doufám, že tam přidají i nějaký hezký ženy, aby tam nestály ty nosní ženy. Před těma autama. A jo. A teď tam přihodil letadlo, viděli jste stíny, já jsem viděl stín. O, no tak to byl profesionální driftík. A vidíte tam letadlo napravo, nahoře? Teď ho zase nevidíte. A teď jsem ten driftík přepísk. Jeď, ne, to vyjedeš, co děláš? Jsem tu trošku pleplo. Co děláš? Jedu. Neumíš si poská? Myslím, že to v 90. letech bylo normální. Ne, když tady ta auta je nějaká kolik? 80. Nejsem si jíst. No jo, trošku to přeháním s těma driftama, tak jsem chtěl být profík. Že mě to hodilo na pátý místo. Dobrý, jo. Ale tak já myslím, že už jste si docela zvykli na to, že nejezdím na prvních místech, takže... A tady jsou ještě natáčky, já je projedu profícky a určitě mě to dostane tak asi na třetí místo. Teď jsem to neprojel moc profícky a... Naštěstí jsem to utohl, ustál. Furt stojím na všech čtyřech. Tak tady to bylo trošku blbý. Tak já budu rád, když budu dokonce na čtvrtém místě. Uhni. Dobrý, tak jsem zjistil, že tady to auto mi akorát nesedí. Dobrý, nevadí. No, jo, dejte mi hodnosti. Aspoň litra jsem vyhrál. Dobrý, mám fousky, víme. Znaky máme taky jasný, dobrý jsme. Závody konstruktérů jsou strašně super, ale zkusíme si ještě útok na čas jeden. Myslím, že tam to bude asi 100, myslím si, že si v pohodě můžeme vycenit auto. Se ty úpravy vlastně, jo. Nemáme motor a turbo. Motor, turbo. Tak to instalujeme. Máme to všechno, tak si tady můžeme dát nějakou aerodynamiku, takže sara karosérie. Nějakou ostrou karošku by to chtělo. Tato je pěkná. Snížení hmotnosti, k čemu to bude? Jo, kdo zvěcem, aby zvěděl. Tak dobře, tak si snížíme hmotnost. A dáme si karosérii číslo 1. Aha, tady je nitro, sorry, ještě dobrý věcičky tady. Nitro. A jo, ono je vlastně všech těch je nitro. No to jsem úplně zapomněl. Útok na čas. Tak jdeme na to. Útok na čas, trati Tokyo Club, dobré. Tak dáme si poslední závodek, útok na čas.
I'm attack. Fire in the hole. No, pár vteřin, jasný, pozor na čas, jasný, chápu tě brácho, jsi týpek, taky tě mám rád. A jedem. Tak S2000, to je pěkný bus, to se mi strašně líbí v reálu, S2000 je boží. A mě v Gabriu, wow, je prvčí zatáčka, jo, to je tady ta klasická mapa. To je, myslím, že je dokonce v prvním dílu, kde se tohle mapa, nebo tohle to přístaviště objevilo, a to bylo na dokonce v Pearl Streetech, myslím, že. Oh, sorry, jsi moc pomalý, kámo. Utočím na čas. Se zpamatuji. Nesmím to nikde nějak šáhnout. Teď jedu fakt kotel. Tady to je dost nebezpečný. Dobré. Pokořte čas kola jedna. Kolik jsem měl? Řekněte mi, kolik jsem měl. Aha, 20, cože? To ne, ne. To je blbost. Jo, to je sektor. Mám haldy. Takže sektor mám za 25. Teď to stihnu rychle, už 23. Yes, je tam. Dostal jsem další profilový bod. Bod na profilovku. Další like. Tady už neutoče mixer, je dobrý. Dosáhli jste nové úrovně. Dobrý, už jsem 4K. Zaplať pámu za češtinu. Hrát. Když tohle bych si zrovna dokázal přeložit. Pěkně projetý, i když ne v ideální stopě, ale pěkně vytočený. Oh, stihnul jsem to ještě rychlejc za 24. Tak teď to musím stihnout ještě rychlejc, to je challenge za challengem, prostě rychlejš a rychlejš a rychlejš, rychlejš a rychlejš, rychlejš, rychlejš. Takže bacha, bacha, bacha. Teď je to rychlejš, zase o vteřinu a půl, o vteřinu 600, ale tady jsem to trošku ulítnul. Tady mi to ulítlo. Co když to prohraju? Nemám náskok 5 vteřin, takže by to musel být jedině Rambo, aby mě dohnal Chuck Norris. Oh. No, tohle už bylo líp vytočený. Máme nejlepší 55 vteřin a my to zvolákem za 54. Lol. Tak máme poslední kolo, stihnul jsem to ještě do časového limitu. Takže další challenge, zajde to ještě rychlejc. No jo, já vím, že poslední kolo. Věřím si, jedu po ideální stopě. Málka jedu. Je to rychlejš o 447 setin. Tady myslím, že jsem si taky trošku nahnal časek. A už mám všechny hvězdičky, všechny 3 hvězdičky. To mi určitě olejčíkuje profil. Oh, teď jsem to pěkně nahnal ten čas, tady to zatáčko. Vím, že tady se to nějak neto, no tak tady se to trošku rosto. Rozšpatnilo. To dáš, jeď. Oh, za 52 dokonce. No prostě bodost. Koukejte ten náskok, hezky. Bezmála skoro 8 vteřin. Hezky pěkně, chci všechny hvězdičky. O toho 4000, no mohli byste přitlačit jako hoši, nevadí, dobrý, přesnost. Nej. Máme pousy získáno 30 000 od sponzorů, zase by mě zajímalo od jakých, nevadí. Tak aspoň ten poslední závod jsem zmáknul. Nice work. Tak. You just unlocked the next tier. Jo. Krásná jízda, blábla, otevřu si úroveň 2, která nabízí nové druhy závodu Drift Duel a dále nákup nových aut v autoprodejně. Ano, já si myslím, že budu kupovat v tom obchodáku. Dobrý. Jo, všechno se nám tady otevře, super.
Car Battle. Dobrý. Takže na to se podíváme v dalším partě. Takže tímto se s vámi loučím.